Nechte talenty, dokud je čas. Mezinárodní festival studentských filmů v Písku. Vaši zabranou. Jo. Dej mi ještě víc dálky. Počkej. Co, všimla si nás? Jo. Už nekoukám. Pánové, já jsem vám říkala, že tady točit nesmíte. Ale nic netočíme. Dáte si aspoň něco? Ne. Zase koukám. Proč vlastně nemáme nějakou herečku? Na to nebyl čas ani peníze. Ale mladý, vypni tu kameru, tady se nesmí natáčet, Siča vám to řekla dost jasně. Hej, nešlej na mě. Je to vyplý. A to nesmíte, my to máme do školy.